proszę państwa, wracam tutaj do klasztoru z pomocą. No i od tego momentu rozpoczynamy grę z czeskim dubbingiem. Myślę, że będziemy tak grali do końca, ponieważ też wybraliście to w ankiecie. No i w dwójce już zdecydujemy, jaka opcja będzie najlepsza. A teraz zobaczmy, jak to wszystko wygląda w praktyce. I miałem tutaj przynieść samek, nie? Temu miałem przynieść coś. Mam nadzieję, że mam co trzeba. Snad mam co potrzebujesz. I w sumie tak trochę podobny do polskiego. Dobra, to wydaje mi się, że żywokost będzie spoko. To je přesně ono, díky, snad mi bude líp. Jestli najdeš čas, přijď se za mnou za pár dní podívat. Naschledanou. Okej. Okay. Za parę dní. Tutaj jest ten Hannes. O! Johanka, ale wiecie co? Tu jeszcze miałem... Znajdź coś, co pomoże zasnąć cierpiącemu na bezsenność. Nie wiem, czy mam mu to przekazać, bo ten nie mógł spać, nie? Nieco tu mam. Ważne? Tohle vypij a usneš hned. Teda, díky! Naschledanou. No, znajdź coś, co pomoże zasnąć. Dobra, mamy elegancko. Ale spoko ten dubbing. Ten dubbing jest spoko. Tak, czyli wydaje mi się, że już tu mamy wszystko. Jest ta Johanka, przed chwilą tu była. Unika mnie. Dobra. Ahoj Indro, jak to de? Dobra. Ahoj. Jak to vypadá s raněnými? Teď už asi víc udělat nemůžu. Udělal si, co šlo. Opravdu. Vůbec nevím, co bych si bez tebe počala. Zachránil si spoustu životů. Buď s Bohem. Okej, chyba wszystko, nie? Dobra. Wydaje mi się, że całe zadanko w rękach Boga tak. Wykonane. No i pięknie. Dobra, to możemy się nawet umyć. No powiem wam, że dobrze to brzmi. Jest klimacik. Na pewno jest oddany klimat tutaj, w którym przebywamy. Ale czy dla was jest to do słuchania w porządku, to właśnie... Myślę, że zdecydujemy już po całej serii, bo to jest taka, z tego co wiem, może takie 2/3 fabularnie, ale mamy jeszcze poboczne i mamy dodatki, więc może takie pół serii mamy w tym miejscu zrobione. No i idziemy teraz na fabułę. Idziemy na fabułę. No to chyba jestem na miejscu. Tu mieli być ci werbownicy. Halo, werbownicy! O, dobra, chyba tu. Ale wiecie co? Widziałem jeszcze, że można zapłacić za odpust 100 groszy. Kurczę. Nie, nie, nie dam im. Przyjdź królestwo twe, bądź wola twa, jako w niebie, tak i na ziemi. Amen! Tak, ty jsi nás hledal, jo? Co pak nám chceš? Prej hledáte lidi, co se nebojí ušpinit si ruce. Vážně? A kde jsi to zaslech? Po hospodách. Řeči se vedou. No, to je hezký. Ale v hospodě a tak ti nikdo neřekl, že máš jít sem a tady čekat, že jo? Tak pěkně vyklop. Kdo ti to řekl? Jméno nevím, ale byl to nějaký tvůj kumpán. Říkal, že mě nemůže vzít rovnou k vám, že musím přes kostel. To řekl správně. I když už tak toho vykecal mnohem víc než mě. Já se vyznám. Se mnou neprohloupíte. Řeči si nech od cesty. Máme pro tebe přichystanou zkoušku. No a uvidíme, jak si s ní poradíš. Jakou? Nic složitýho. Dřív jsme brali každýho, kdo vypadal, že si neuřízne hlavu. Ale to už nejde. Teď se k nám přidáš, leda pokud splníš, co ti řekne. A co? Ukrást něco? Ale ne, nic krást nemusíš. Jestli se k nám chceš přidat, musíš zabít svatýho. No to nieźle, ale wesoły jest ten czeski. Muszę go najpierw odnaleźć. Świętoszka?
Kdo je svatý a proč zabít? To není tvoje starost, ale klidně ti to povím, protože je to poučný příběh. Svatý byl náš kumpán, jenže to posral. Co? Něco ukrad? Jo, to taky. Ukrad prachy, utek pryč, pár kluků kvůli tomu chcíplo. Je to špinavý zrádce. Až bude mrtvej, tak se k nám můžeš přidat. Dobra. Znajdeme chlapa. Musím ho i najít? Hledat ho nemusíš. Víme totiž, kde je. Tak proč jste ho nezabili vy? Je to dobrá zkouška. Schovává se totiž v klášteře. Mezi pacholkama? Dostat se tam není těžký. Ale prd. To už by byl dávno zamordovaný. On je v té klauzíře, či co? Ale tam můžou jen mniši. Jen mniši a svatý. On je to totiž študovaný grázo. Měl z něj být farář. On nějak se nevyved. No to dobra. Mám se přebrat, či co? A já se tam mám dostat jak? Však ono ti něco napadne. Třeba tam vede tajná cesta nebo něco. Prý tam mají jeskyni svatýho Prokopa či koho. Tam může vést někam ven. A nemáš nějaký jiný nápad než tajný stezky? No, je pravda, že se tu po hospodách potlouká nějaký kluk, co má do kláštera nastoupit. Třeba ti s tím nějak pomůže. Uvidíš, zkus se ho zeptat. A když nebude nápomocný, tak ho něčím přetáhni a seber mu něco, glejt třeba. Něco, čím se budeš moc prokázat jako on. Albo ubranie, nie? Wydaje mi się, że tu bym się musiał przebrać. Ale w tej jaskini to byliśmy, to wiem gdzie. Zabijet w klášterze? Bláznite? A co je na to? Vražda je i tak hřích. No právě. A ještě prolít krev na svatý půdě? Tak ho třeba unes ven a zabij ho tam, když se toho tak bojíš. Mně je to fuk. Mně se z toho nepřitíží, že jo? Uj, Henryček. Přechodíš na temnou stranu. Jiná zkouška není. Ne, teď už scháníme jenom ty nejdrsnější rabiáty a tohle je to nejtěžší. Co jim můžem dát za úkol? A kolik už jich to zkoušelo? Zatím jen pár. Jak dopadli? Pověsili je? Jen ten první. Ostatní vzali roha. Asi jim nebyli dost drsný. No, my musíme dať rada. Jak svatýho poznám? Poznáš ho podle toho, že tam kromě tebe bude jedinej novej. A když jich bude víc, jak vypadá? Normálně. Chodil vždycky dobře oblíkanej a měl takovou fešáckou kutnu. Jo, jenže dostane kutnu a nůž mu seberou. No, tak to si asi budete muset udělat moc hezký večer. Nějak ho ukecat. Třeba ho opít. A pak kápne božskou. Opít? V klášteře? Jasný. Tam mají určitě spoustu vína a pochybuju, že naraz přestal pít, že jo? No kurde. To vypadá jak operace Hitmana. Dobrá. Takže mám zabít svatýho. Ten je v klauzuře. A do ní se mám dostat pomocí nějakýho kluka, co tam má nastoupit, že? Tak nějak. A teď to hlavní. Hlavní je ho zabít, ne? Jasný. Ale to není všechno. V klášteře se potom mordu asi strhne peklo. Tak se buď postaraj, aby ho nikdo nenašel, nebo vem rovnou nohy na ramena, jasný? Ale radši, ať ho jen tak hnedka nenajdu. A co dál? Pak se sem mám jako vrátit? Kde pak? Ještě než zdrhneš, tak mu seber jeho kostku a přines ji jako důkaz, že jsi ho zabil. Pokud z něj dostaneš, kde schoval prachy, tak je přines taky. Takže kostku a peníze, pokud je najdu. Kam je mám přinést? Od kláštera přes řeku na východ jsou bažiny. A v nich je ohniště a všechno. Takže večer tam přijdeš, zapálíš oheň a my se pak ukážem, vemem kostku a prachy a výměnou ti řeknem, kde se máš hlásit. Jasný? Jo, mám se dostat do nejlíp hlídaného místa v okolí a někoho zabít. Vzít mu kostky a peníze a jít čekat do bažin u ohníčku. Kostku. A jo, nějak tak. Tak se tu za mě ještě pomodlete zdrávas. Budu to totiž potřebovat. A ještě si pamatuj, že se ovšem dovíme.
tak se nás nepokoušej oblafnout. Hodně štěstí. To nebrzmí dobře. O kurde, mam jakiś klucz. Ale wygląda na ważne to zadanie, bo nawet cutscenę wrzucili. Idź na miejsce spotkania. Poziom główny wzrósł. Klucz do Sazawskiego kościoła, jak coś to mamy. Ubóstwo, czystość i posłuszeństwo. No, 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 powiem wam, że niezła jazda. Czyli tak, porozmawiaj z młodzieńcem. Wejdź do klasztoru jako nowicjusz, powiedz panu... A, Radzikowi. To powiem, powiem. Najlepiej to bym najpierw powiedział. A gdzie jest pan Radzik? Rozbudowane zadanko, co? Gdzie jest pan Radzik? A, tutaj jest. Nie, to jak pójdę na tą akcję... To już się będzie działo, więc ja sobie wrócę. Tak, tak, najpierw sobie wrócę. Szukamy pana Radzika. Ale chyba jest w tej wieży gdzieś. Hej, co tu działaś? Rychle se pak... O, tutaj. Patrzcie, już mnie chcą wygonić. Ja z panem Radzikiem. Co tutaj działaś? Zmysł, nebo si cię podam. Ja z panem Radzikiem, przepraszam. Grubo, nie? Zdravím, Jindro. Slyšel jsem, že jsi vyhrál ratajský turnaj. Blahopřeji. No, miło, miło. O nebezpečenstvách na drogách. Pane, vyšetřování toho neuhovského masakru. Trochu se to komplikuje. Co pak jsi zjistil? Našel jsem bandu rabiátů, kteří verbovali býce do Přibyslavic. A znají tu pakáž, co vypálila Neuhov. To je skvělá zpráva. Co jsi zjistil? Zatím nic moc. Abych se mezi ně dostal, musím se jim předvést. Chtějí po mně zabít jejich bývalého kumpána, nějakýho svatýho. Prý byl i na Neuhofu. Máš zabít zločince, aby tě pustili mezi sebe? To se mi moc nelíbí, Jindro. A to není všechno. Tenhle svatej se prý schovává v klášteře mezi novici. Musel bych se nějak dostat do klauzury. Zatraceně, to jsou mi věci. Do klauzury se jen tak nikdo nedostane a opat nikoho z noviců nevydá. Protože za zdí kláštera světská spravedlnost nesáhá. Je to po penězokascích už druhá nekalost, která se tam děje. Budu rád, když se dovnitř podívá někdo z mých lidí. No, čili spoko. Takže mi nezbyde nic jiného, než vstoupit mezi mnichy. Ale jak to udělat? Trocha klidu a vzdělání ti jen prospěje. Jestli je to jediná šance, jak se k němu dostat, pak to musíš udělat. S klášterem bohužel nemám moc dobré vztahy, takže ti se vstupem nepomůžu. Budeš si muset poradit sám. A co se svatým, až ho najdu? Určitě ho nezabíjej. Doveď ho do rataji Richtářevi. Ten ho vyslechne a spravedlivě odsoudí. To nezní jako jednoduchý úkol, pane. Dostat se do kláštera, najít svatýho, odvést ho k Richtáři? Nebude to lehké. Ale věřím, že to zvládneš. S Bohem! Ej, serio? Nejlepěji go tu připrovadit? Ale jaja. No to by bylo niezłe, nie? Byśmy się jeszcze mogli czegoś dowiedzieć, a jak go ubijemy, to kapota. Nieźle. Dobra, no to wracam. Wracam pogadać z tym młodym w karczmie. Dobra, no to szukamy. Szukamy chłopa. Coś tu się dzieje. Awanturnik w karczmie. Mieszczanin. Masz dost. Żenę. Karol. Strażnik. Hospodo, nalej. A to będzie ten. A hned. Sleduj. Za chwilę przyjdę. Jestli přijde s dalším, ty už po svých neodejdeš. Pílo, kam bych taky chodil? Do kláštera mě nedostanou ani párem volu. Jo, to ten. Máš plánu, tě tam pohodlně dovezu na bričce.
To czumisz na mnie? Dobra. Pan Karol. Dej Bóg zdrowi. Dobry wieczór. Nejseš náhodou Karl? Jsem. Proč se ptáš? Prý máš jít do kláštera. Jo, to mám. Ale přemluvil jsem svýho věrného strážce Manfreda, aby mi dal ještě pár dní k dobru. Do bordelu mě nepustí, tak svý poslední dny na svobodě, jak se patří, prochlastám. S kým, že mám tu čest? Jsem Jindřich. Těší mě, Jindro. Do Zamtuza bych chtěl jít, no to ładně. Kurde, może najpierw przełamanie lodów? Co gdybych šel do kláštera místo tebe? Jindro, vyvážil bych tě zlatem. Kdybych měl. Jenže všechno má u sebe tadyhle Manfred, můj anděl strážný a opatrovník. Co se ode mě nehne ani na krok. Když se mi ho pomůžeš zbavit? On nás celou dobu poslouchá. No a? Hele, kamaráde, napijem se. Tady Manfred už prd vydrží, tak se můžem pobavit, až odpadne. Prosím, zbav mě ho nějak, prosím. Bůh s tebou. Mogę go zabić ewentualnie. Pozbądź się strażnika, żebyś mógł rozmawiać na osobności. Dobra, czyli z nim już nie. Kradnij z kieszeni, rozmawiaj. Panie strażniku, może usiądziemy? Pan Bóg pozdraw, rycerzy. Czym posłużim? On patrzy na mnie z góry. Jsi Manfred, strażce toho mladíka? No sem, proč? Musisz zniknąć. Napijesz się? Mam wiadomość od ojca pana... Młodego pana. Nie, to dawaj to. Musisz mieć hrozną żízeń. Čekat tu s mladým několik dní, koukat, jak se opíjí, a sám si nedat ani lok. To víš, že bych si dal. A jak bych se napil víc, ten sigr by stropil nějakou neplechu. A to si nemůžu dovolit. Napijem se spolu. A kdyby ti to neudělalo dobře, pohlídám ho. Jen pojď, ať se taky pobavíš. No, vypadáš důvěryhodně. Tak tedy dobrá, budeme pít. A když už pijeme... Zahrajem si v kostky. Hodně štěstí. Pevně. Łotr 1. Boska kostka. Szczęśliwa. Dobra, dawaj wszystkie. Upřímně mě překvapuje, že jsi na mě trouf. Nerad prohrát. No, máme 3000 do wbicia, tak? No, ładnie. Tysiak. Podlicz i rzucaj dalej. Dobra, dawaj. Próbujemy. Mam jeszcze jakieś kostki fajne. Coś tu może być rip. O! Pyk. A ta nic nie daje? Tu chyba nic nie wyszło z niej, tak? Dobra, to zapisuję. Ciekawe, nie wiadomo czy lepiej z nim wygrać czy przegrać, jak się dogadamy. Na przegraną to też by było spoko. Sejwuj. Okej, piąteczki. Okej, niech będzie 1700. Tu można 3 kafle na jednym zrobić. Ładnie. No i teraz 0, nie? A 50? Zasejwował? Patrzcie, jaki hazardzista. A, daj, jeszcze ostatnio, nie. Ej, serio? Co on sobie myśli? To mnie poser. Skucha fest. A ta? Z szósteczką, tak. 750. Fajno. Może się czeskiego bardziej nauczymy, co? Ej, no nie wierzę. 1500. A, może to stracić w sumie. No i gdzie tam? To mi starczy. Dobra, muszę go teraz przebić już. Na cacy.
Nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda to najlepiej. Myślałem, że zrobię poksa, ale nie weszło. Nie weszłeś. 200. Dobra, przegramy raczej. Ale to może i dobrze. Może będzie się dobrze czuł chłop. 50. Ja z tymi kostkami też się śmiesznie gra, nie? Dwójeczki. No. Podliczył. No to. Powinniśmy dać radę. No pewnie, że tak. 1200. Kurwa! Że ja to ubiec na radę. Aha. To chyba nie będzie zadowolony. Poszedł sobie? Karol! Może ty będziesz papieżem? Hej! Piwo! Manfred je pryč, přesně jak si chtěl. Díky bohu! Nepustí mě na krok a už by mě rád viděl v klášteře, aby se mohl vrátit domů. Dobra. Proč musíš jít do kláštera? Jako každý chlap se rád otočím za ženskou. No a tentokrát jsem se otáčel víc, než bylo zdrávo a ta slečna to odnesla útěžkem. Za tohle tě posílají do kláštera? A co kdyby to byla dcera tvýho leního pána? Sakra. Sakra, přesně tak. Pan z Bukové ví, že dcerunku neprovdá. A tak si to nenechal líbit a dal tátovi na výběr. Buď mu zaplatí 1000 grošů odškodného a k tomu mý koule na zlatém podnosu, nebo 1000 grošů a mě uklidí někam, kde už mě nikdy neuvidí. Sakra, dobra, nawet překlejstvo. Proč je opatrovník pořád s tebou? Abych nezdrhnul. Sice chodím volně, ale jinak mě hlídá na každém kroku a nepřestane, dokud nebudu za klášterní branou. Tak jsem s ním tady. Teď tě nehlídá. K čemu mi to je, když má u sebe všechny peníze? A dokonce i sedla a cestovní pláště schoval pod zámek. Kurde, no to jesteś... Nie jesteś wolny już, chłopie, niestety. Proč neutečeš? S holou prdelí? Co bych asi dělal? Makat neumím, nemám ani vindru a dokonce i cestovní plášť mi dává jen na noc. Mám mě úplně v hrsti. Kolem je spousta chudých lidí a taky nějak žijou. Jestli si mám vybrat mezi hladem a chudobou nebo klášterem, tak to přece jen vyhrává klášter. Kdyby se mi povedlo šlohnout dětku v měšec, zmizím hned a už mě nikdo nikdy neuvidí. Měšek, dobra. Co kdybych do toho kláštera šel místo tebe? Co? Dobrovolně? Nevypadáš na někoho, kdo by chtěl zbytek života strávit na modlení. Ale tvoje věc. Do kláštera můžeš jen, když umíš číst a psát a máš dekret od opata. Dopis, kterým potvrzuje, že o tobě vědí a že tě přijímají. Dekret bych měl od tebe. Řekl bych, že jsem ty. Dekret má Manfred. Musel bys mu ho sebrat. Ale bacha, dává ho pryč jenom v noci. No tak mu ho ukradnu a ty zdrhneš. Zdrhnout? S holou prdelí? Co bych asi dělal? Makat neumím, nemám ani vindru a dokonce i cestovní plášť mi dává jen na noc. Mám mě úplně v hrsti. Kolem je spousta chudých lidí a taky nějak žijou. Jestli si mám vybrat mezi hladem a... Tak, už jsem s tím tady. Dobra, to já už rozumím. Čili najpierw hajs, pogadať s tym i v noci on ten dekret odłoży. Měj se. To je Sisko. No to tak, ładnie. No jestem w stanie go w nocy jakoś tutaj okraść, bo ja mam w ogóle... Gdzie on jest? Ja mam w ogóle tutaj knajpkę, ukradnij dekret. Jeszcze bym... Ja bym musiał mu to hajsiwo jeszcze sprzątnąć. On jest tu. Teren prywatny. No to może być jego kanciapa. To w nocy, tak? Ewentualnie... A to jaki jest chłop?
A i to jest on, nie? Kradzież, zabij, znokautuj, rozmawiaj, kradnij z kieszeni. Dobra, spróbuję ukraść. Najpierw hajsik, nie? Okej. Ukradnij mieszek. To jeszcze sprawdzę, to mieszek mamy najpierw. To jeszcze sprawdzę, co tam ma dalej. On tu, pijany jak Bela. No i dosyć długo, nie? Mamy czasu. O. No i git. I z dekretem do klasztoru. Ukradnij dekret. Elegancko. Dobra, dobra. Czyli tak, pogadam jeszcze z nim. Bo co się dzieje teraz w dzienniczku? Wejdź do klasztoru jako nowicjusz. Idź z dekretem do klasztoru... Urtiana. Dobra, czyli mam już wszystko. Jeszcze mu dam hajs. Mam wszystko. Prosím. Paráda! Dej mi měšec! A s dekretem už si poradíš. No, máš całą. Tady máš. Hodně štěstí, ať už se tam chystáš dělat cokoliv. Vyraž co nejrychleji, než Manfred zjistí, že jsi ho okrad. Co budeš dělat ty? Seberu se a zmizím. Než mě ten dědek začne hledat, tak chci bejt co nejdál. Hodně štěstí. No i pěkně. Dobra, czyli my idziemy już do klasztoru, tak? To ja sobie tu zapiszę. Nie wiem, co mnie tam czeka, ale może być grubo. To tu sobie zapiszemy i się stawiam. Jako nowicjusz. No to chyba... To jest pan ojciec. Tak, to ten. Brat Furtian. Jestem oczekiwanym nowicjuszem, Karol. Jsem Karl. Mám se tady stát novicem. Čekali jsme tě dříve. Neměl jsi přijít společně se svým poručníkem? Poslední dobou chodí všichni tak nějak, jak to říct, narychlo. Aha. Nie. Strażnik nie będzie potrzebny. Dobra, tu bym go przegadał. Tu też. Dal mi glejt a nechal mě před branou. To se určitě stává. Nejsem tu přece první novic. To od něj nebylo moc milé. Poslední dobou přicházíte všichni tak nějak narychlo. Ten poslední ani dekret neměl a vypadal, jako by ho hnali všichni čerti. Jak se pořád ohlížel. Vzali jste ho bez glejtu? To vám to nebylo podezřelý? No dovolil bych si hádat... Že tenhle se před někým potřeboval schovat. Dobře věděl, jak to v klášteře chodí. A navíc to byl kněz. S tebou je to jiný případ. Umíš číst? Jistě. Co bych tu jinak dělal? Dobře. Jsi tedy připravený vstoupit do kláštera řehole svatého Benedikta a navždy zanechat pokušení tohoto světa? Ne. Ne, ale tak. Na potřeby zadania... Musimy się wcielić chyba. Dobra. Ano. Pak se tedy zbav všeho svého majetku. Rozdej jej chudým, rozprodej nebo věnuj klášteru. Takto obtížen světským bohatstvím vstoupit nesmíš. Uvnitř fortnýřského domku je truhla, tam najdeš i řeholní roucho. Obleč se, odlož světské statky a chvíli si odpočiň. Já zajdu za převodem. Vyřídím s ním poslední náležitost před tvým přijetím. Naschle. Ej, to jest ten moment. To jest ten moment, gdzie mówiliście, że mi rzeczy wezmą, tak? Odłóż cały świecki majątek. Ale to czekajcie, to mogę troszkę inaczej zrobić. Bo mogę w sumie na konia odłożyć. Dobra, dawaj na konia to wszystko. Bo mi jeszcze wezmą. Pierścień Bianki. Dobra.
A ten koń już więcej nie uniesie. Dobra, no to... No to tyle. Jak tam wygląda ten koń? No, 236. Spoko. Spoko. No to resztę tutaj oddam. Ale chyba to odzyskam, co? No nie róbcie jaj. Nie no, chyba to odzyskam. Nie no, raczej tak gra, żeby nie robiła w bambuko. Chyba to odzyskam. Dobra. Dziwny pocit bejt takhle na lehko. Netušil jsem, že jsem si tak zvykl. Pevně. Vše je připraveno. Je čas složit řeholní slib. Vážně na sobě musím mít tohle? Radši si zvykej. Bude to tvůj oděv až do konce života. Bratři v Kristu, sešli jsme se zde, abychom přivítali čerstvého novice. Ty, bratře, zapomeň na světský život a přijmi svůj úděl ve společenství mnichů svatého Benedikta. Opus Dei, obedientia, obprobria, služba Bohu, poslušnost a snášení všech nepohodlí. Hlavní pilíře a opory naší řehole, které se ti ode dneška stanou vlastními. Susipeme, Domine, secundum eloquium tuum et vivam, et non confundas me ab expect. Zpívej. Susipeme, Domine, secundum. Eloquium tum et vivam. Eloquium tum et vivam. Et que confundas me ab expectatione me a přijmi řeholní jméno bratr Zehos a dělej mu čest. Vítej, bratře. Brat Grzegorz, dobrze poszło. Habit mnicha, zostań mnichem. Jest ostro. Vítej, bratře, jsem Antonín, novic jako ty. A mám tě provést po klášteře a říct ti, co a jak tě čeká a jaká bude tvoje náplň dne. Dobra, no to zaczynamy. W klauzurze...
i igła w stogu siana, tak? Teraz mamy się dowiedzieć, kim jest Świętoszek, jak wygląda i go jakoś podejść. Ale jazda. Dík, že jsi mi při obřadu napovídal. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. Latinsky neumíš, co? Ale to nevadí. Práce ve skriptoriu tě naučí rychle. Proč tu vlastně jsi? Dobrovolně nebo z donucení? Codzienne obowiązki. O, jestem tu za karę. Chtěl jsem sem. Pro obyčejného kluka je klášter nejlepší cesta, jak dosáhnout vzdělání a někam to dotáhnout. Vypadá to, že jsme tu oba ze stejného důvodu a budeme si rozumět. A vidíš? Povíš mi o sobě něco? Jsem novic a jsem tady proto, že se nehodím na obchod. Mám rád knihy a chci se vzdělávat, i když samotný klášterní život je pro mne zatím nezvyklý. No, ale kurde jest. Totalne przełamanie całej gry, nie? Bez ekwipunku. Tak pojďme. Ještě než půjdeme, tady máš list přímo od Převora. Je v něm seznam všeho, co bys měl od zítřka pravidelně vykonávat. Dnes máš ještě volno, ale večer si to určitě přečti, ať víš co a jak. Teď můžeme jít. Drž se mi na blízku, všechno ti vysvětlím. Ale jaja. Zapamatuj si jedno slovo. Kázeň. Tvým posláním bude práce a modlitba. Sloužíš Bohu, ne potřebám svého těla. Okej, no to dobra, zobaczmy co my tu mamy. Codzienne obowiązki, o to jest to. Habit mnicha i łapcie. Czytaj. O kurde, trzecia rano jest początek dnia. Ale to później mam przeczytać, nie? Spoczynek i początek ciszy. Dobra, później przeczytam, bo mam iść za nim. Kurde, ale pobiegł. Salome, bądź zdrow. Opie, czekaj, czekaj. Tudy sejde k dormitáři, kde všichni spíme. Je tam volné lůžko, které je ode dneška tvé. Víš, co mne klášter naučil první? Vážit si spánku. Denně vstáváme před svítáním. Zpočátku je to nezvyk. Nie, no drama, to třetí będę wstawał? A nie szedł spać? Tohle je rajská zahrada k tichému rozjímání a meditaci. Klášter před staletími založil nejctihodnější z bratrů svatý Prokop. Jeho ostatky jsou dodnes v jeskyni pod klášterem a jeho duch v noci obchází chodby, aby trestal neposlušné novice. Takže si ale to budou jaja. Ej kurde, to bude... Materie a skriptorium. Spolu s knihovnou jedno ze dvou míst, kde se pracuje. Ora et labora. Modli se a pracuj. Jak konovic, vždy poslechneš starší bratry. A nade všemi mnichy stojí Převor a cirkátoři, kteří trestají každý přečin. Poznáš je podle toho, že chodí s rákoskou. Dávej si na ně pozor. Ej, to je życie v życiu. No tu chyba będziemy długo, co? To je refektář, kde se scházíme na společné jídlo. Při jídle panuje ticho. Jen jeden z bratrů předčítá z knihy Řehole. Řehole je jediný zákon, který ctíme. Výjima těch, které jsou dané od Boha. Za porušení Řehole vždy je trest. Ale o cirkátorech už jsem ti říkal. O kurde, i mám být serio teraz mnichem. Przez kilka dni, czy co? Czy jeden dzień? Ale tam cały rozkład tak był, nie? Ať to do północy stihneme. Chloupy. Jakiej północy? Knihovna. Studnice vzdělání. Zde knihy čteme, ale i opisujeme. Sám se to naučíš. To je kopiujemy. Vlastně všechno. Dnes máš ještě volno, ale od zítřka už pracuješ jako všichni ostatní. Kdybys něco potřeboval, zeptej se kohokoliv z bratrů. Rádi ti pomůžeme. A doporučuji ti seznámit se s ostatními novici. Mě už znáš. Jsou tu ještě Čížek, Jodok a Lukáš. Díky za prohlídku. Mám se co učit. No, nie, no tam jest cały rozplanowany plan dnia. I on powiedział do północy i oni o trzeciej wstają? No to ładnie. O poszukiwaniu Świętoszka. Kurde, nie wiem, czy jestem
Kilka wytrychów? Naprawdę? To już tak dobrze się znacie? Powiesz mi nieco o sobie? Nemám moc, co bych povídal. Žil jsem ve Vlašimi a po smrti otce jsem zjistil, že se nehodím na obchod, tak jsem nechal krám bratrovi a radši vstoupil do kláštera. Je tu klid, jídlo a hodně času na čtení. Ty jsi tu dobrovolně? Zní to zvláštně, ale jako jeden z mála, ne-li jediný novic, ano. Představa života stráveného v klášteře mi byla mnohem bližší než představa umaštěného krámu. No to muselo být zlé. Přijde mi, že tebe bych se mohl zeptat. Potřeboval bych nějaké šperháky. Nevíš, kdo by mi mohl pomoct? Překvapuješ mě, bratře. Nemyslel jsem, že by syn šlechtice měl zrovna takové záliby. Zkus se zeptat bratra sklepníka. Je to prý bývalý zloděj. Brat pivničný? Chci se k něčemu přiznat. Povídej, co jsi provedl. Není se čeho bát. Pátrám tady po uprchlém Lapkovi. Byl u toho, když vypálili Neuhov. Nepovídej. A kdo jsi potom ty? Na tom nesejde. Proč mi to vlastně říkáš? Co po mně chceš? Mohl bys mi pomoct. Toho uprchlého Lapku? Kdybych něco věděl, určitě ti to řeknu. Vlastně... Musí to být někdo z noviců. O Neuhofu jsem se doslechl nedávno a ostatní bratři tady byli už dávno předtím. To vím. Novicové jsou kromě mě jen 4 a nevím, kdo z nich to může být. 3. Mě z toho prosím vynech. A máš pravdu, že by to mohl být kdokoliv z nich. O Lukášovi nikdo nic neví. Čížek je všechno jen ne mnich a Jodok je slizký jako had, že bych mu to řádění na Neuhofu klidně připsal. Čím víc o tom přemýšlím, tím míň se mi Jodok líbí. Je to zrádná krysa, která udělá cokoliv, aby se zalíbila. Brr, z představy Jodoka na Neuhofu mrazí. Ale to patrzcie, to jest jeden z tych, tak? A jak myślicie, może ten? Może to jest ten chłop, Antoni? Ja nie wiem. Masz prawdę. Mohl to být on. Díky za spolupráci a nikomu ani muk. Neboj, kamaráde, u mě je to jako v hru. Nie, albo wszyscy są w to zamieszani. Bardzo też możliwe, że przyszli wszyscy. I tak im powie, nie? Wiem, że jesteś świętoszkiem? Nie, nie. Chciałbym wiedzieć nieco o klasztorze. Co tu się dzieje? Kto to tu ma celé na powel? Popravdě každý býma nás, ale oficiálně opat Petr a brzy zase někdo jiný, jako by na tom záleželo. Na modlení a práci se nic nezmění. Aha. Aha. Jsou v klášteře i nějaké rozkoly? Od chvíle, kdy se začalo mluvit o volbě nového opata, je to tady jak v sršním hnízdě. Divím se, že si z toho ještě nevšiml. Pověz mi o té volbě opata. Opat Petr je starý. Až zemře, bude třeba z řad bratrů vybrat nového. Kandidáti jsou Jan a Nevlas. A kdyby ses mě zeptal na názor, jsem rozhodně pro Nevlase. Bohužel se novicové volby neúčastní. Mm-hmm. Jak se tu vlastně žije? Práce, modlitba, práce, modlitba. Jako bys to neznal. Jaké jsou role jednotlivých mnichů? Někdo se stará o knihovnu, někdo o zahradu. Nad vším dozoruje opat a v jeho zastoupení převor. Cirkátoři, to jsou bratři, kteří hlídají nás ostatní, abychom se chovali podle řehole. Umí být docela přísní, tak jestli se chceš vyhnout trestu, dělej všechno nejpoctivěji, jak umíš. Dobra. Já bym też musel přečítat tą księgę. Kogo byś wybrał na opata? Wiemy. Wiem, że jesteś świętoszkiem i w tym momencie już go oskarżać? Nie no. Bez jaj. Ale jest szansa, że to on. Jest naprawdę szansa. Zobaczmy co nam... Dowiedz się kto jest świętoszkiem i zabij świętoszka. Ja cię kręcę, ale jaja. No nie bez przyczyny.
ta nazwa questa, nie? Igła w stogu siana. Trzeba będzie go znaleźć. Codzienne obowiązki. Ja chcę to przeczytać spokojnie. Bracia nowicjusze, niniejszy plan opisuje wasze codzienne zadania, do których jesteście zobowiązani w waszym pierwszym roku życia w klasztorze. Porządek i dyscyplina są kamieniem węgielnym, na którym zbudowano zakon świętego Benedykta. Wszelkie wykroczenia naruszające ten plan, gdzie użyto wykrzyknik, będą karane formą odosobnienia w celi. Jeśli potrzebujecie czasu na rozważania, modlitwa i nauka mogą wam zastąpić jedzenie i sen. Aha. To potem ich wywożą, tak? Na taczkach. Trzecia rano, proszę państwa. Początek dnia. Czwarta. Jutrznie. Jak nie przyjdę na jutrznie, to idę do kicia. Wspólny posiłek. O, mają posiłek nawet. Szok. Ósma. Praca w refektarzu. Przydzielona przez brata Nevlasa. O, do tego, którego popierał. Praca w bibliotece. Przydzielona przez brata bibliotekarza. Ale ja miałem zapamiętać te wszystkie miejsca? Seksta. Popołudniowa adoracja. Gdzie to jest? Nieszpory i wspólna kolacja. O. Ładnie tutaj rymują. 19. Kompleta. Czas wolny przed spoczynkiem. O, tu mam czas wolny. 19. Spoczynek i początek ciszy nocnej. Niby o 21 idą spać. No, 6 godzin. Ale to bym musiał już spać. Po ojcu i synowi. Przeor. 19.21 mam czas wolny. Ja ci się kręcę, przecież to są jakieś jaja. I gdzie ja mam w ogóle to spanko? Ja tu nic nie pamiętam, co to było. Za dużo rzeczy mi powiedział. Tu przepisują te księgi, nie? Dobra, muszę się rozejrzeć, mam trochę czasu. Tu jest chyba jedzenie. Umiecie podpisać sobie te miejsca? Nie. Ale jaja. Dobra, tu się przychodziło. O, jest Łukasz w sumie. Łukasz, czego szukasz? Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Dzięki za oglądanie i wspieranie kanału. Do zobaczenia!